Ústí nad Orlicí bylo jedním ze čtyř měst, do kterých zavítal letošní ročník putovního hudebního festivalu pod názvem Tóny nad městy. V rodišti Jaroslava Kociana byl odehrán koncert dvojice italských interpretů. Koncertním sálem Orlicko-ústecké základní umělecké školy se nesly latinsko-americké melodie. Do programu svého vystoupení je v rámci 17. ročníku Mezinárodního hudebního festivalu Tóny nad městy zahrnulo italské duo Maddalena Murari klavír a Mirko Sato akordeon. Právě tento nástroj přímo vybízel k tomu, aby byly uvedeny skladby argentinského skladatele a průkopníka stylu Tango Nuevo Astora Piazzolly. Publikum si však mohlo vychutnat i díla jiných autorů. Namátkou lze zmínit jména jako Carlos Gardel, Saul Cosentino či Horácio Salgán. Z Ústí nad Orlicí se festival přesunul zpět do Prahy. Zakončen bude 21. listopadu v Děčíně, kde shodou okolností vystoupí také dvojice italských hudebníků.